Dobrý den. Můžem. Takže, chtěli bych vás poznat. Poznat? Jste skvělý lidi. Chceme vás pozvat 31. Počkej, máš tady brůšetka. Fakt, to je zub, vole. Máš ten zub, tady dobrý. A všude, kde jsem byl, bylo jen prázdno. Světla zhasnout neměli už dávno. Pro ty, co jsem tu žil, už budem jen stárnout. Vidět to z dálky jednou, jen pak má. Dámy a pánové, chtěli bych vás pozvat 31. srpna na VŠFS Open Air Party do Žlutých Lázní. Budeme tam my a tyhle ty dementi. To nemůžeš tam chybět. Logo. Přijď, bude tam Mišák a celý Trouble Gang. Ty možná ale řídím. Jeden, konečně se můžu cítit jak king. Byť z toho bordelu tisíce problémů, hodím to za hlavu, teď už jen s ním. Mám druhou rodinu, zdravím na Floridu, Mustangy bez střechy, sedím jak pim. Vyštil na Porsche ribs jako hovado a barbecue panák jak na novej rok. Do Walmartu výlety, nafouknou madraci, jetlag je prdeli, už vidím jen stop. Holkaj tu majáky, křikne se do dálky, zprávy, že právě se vykopal hrob. Pív se nevyplácí, respekt se nestrácí, musíš být tvrdý, to víc celý blok.